Ahoj, děti, jsme na straně označené hvězdičkou a čeká nás třetí cvičení, které vypracujete samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte a vraťte se, řešení porovnáme. Tak výborně, máte hotovo cvičení má zadání, prohlížej cvičení dvě, přečti a napiš ano, ne. Tak se podíváme na první větu. Tatínek je radím. Tak vrátím se do druhého cvičení. Tatínek je radím. Kde to píšou, kde to je? Tady tatínek se jmenuje Radim. Výborně, takže tato věta je pravdivá, no ale já už nebudu psát žádná tiskací písmena. Já to umím samozřejmě psacím a udělám to tak jako většina z vás. Martina je moje sestra. Tak pozor, kde to píšou, Martina. Tady je moje sestra Věra. Takže Martina se nemenuje, jmenuje se Věra. Ale kdo je Martina? Tady. Tatínek se jmenuje Radim a máma Martina. Takže Martina je jeho maminka. Ale zpátky k tomu výroku, Martina je moje sestra. Ne. Jmenuje se Věra. Tak jdeme dál. Věrka je starší než já. Hm. Tak pozor. Kde to píšou? Chodím do první třídy, čili já, Alex, chodím do první třídy. No a moje sestra Věra, čili Věrka, chodí do třetí třídy. Takže do třetí to je víc než první třída, takže musí být starší. Takže tady správné řešení je ano. Tak, můj kamarád je Luděk. Tak pozor, jak je to s tím kamarádem. Tak se se so do školy mě rodiče nevodí. A ah, pozor, tady asi. Chodím ráno s Vírkou a Matějem je to můj velký kamarád. Takže Matěj je kamarád, ne Luděk. Luděk ne. Tak. Ještě porovnáme řešení. Ano, ne, ano, ne, ale vy jste to napsali psacím. Bezvadný, a udělali jste to správně. Takže opět velká, co? Gratulace!